Plesová sezona v Líšni na Dělňáku byla velmi pestrá. Naše organizace má jako plně hlavní bod programu dnešní líšeňský ples. Kromě toho jsme se organizačně podíleli na plesu SK Líšeň. Na další akce jsme poskytli prostory plus nějaké další naše služby. Dnešním radničním líšeňským plesem v podstatě končí hlavní plesová sezóna. Doufám pevně, že se nám podařilo ten ples nachystat tak, aby to skutečně byla ta správná tečka. Čeká nás jaro, takže se budeme přesouvat z budovy trošku i ven. Úplně nejbližší jsou ostatky. Další z větších akcí, kterou bych zmínil, jsou například Líšeňské Velikonoce, které už v tuto chvíli připravujeme.